V každém městě se najde bohatá historie, historické objekty, historické dokumenty a někdy také prostory, které nejsou zcela běžně přístupné. A jeden takový je také v klášteře v Sokolově. O jeho zpřístupnění se právě teď jedná. Tím prvním krokem bylo to, že rada města dala doporučení nebo schválila žádost Sokolovské bytové, protože klášterní kostel je právě v areálu Sokolovské bytové, k tomu, aby si zažádala o dotaci, kterou vypisuje Karlovarský kraj. Ta dotace by byla na projektovou dokumentaci. My bychom rádi projektově zmapovali a posléze i zpřístupnili půdní prostory, co se týče zejména těch krovů, které tam jsou. Také bychom rádi zpřístupnili výšku, která tam je i s kostelem, a konec konců bychom také v této projektové dokumentaci rádi zmapovali i sklepní prostory, kam se také zatím veřejnost nedostala. My tím sledujeme už několikaleté úmysly vedení města, protože ten areál je opravdu krásný a my bychom ho i tímto opatřením chtěli dále otvírat veřejnosti. I realizace projektové dokumentace je vysokou nákladovou položkou. Jak je v tomto případě rozpočet? Co se týče samotných nákladů na projektovou dokumentaci, my počítáme, že by nás měla vít na 1 000 000 korun. Bez daně. Co se týče možností grantového systému, tam si můžeme sáhnout na dotaci do 80% uznatelných nákladů. Nesmí to být ovšem částka vyšší než 500 tisíc korun. Jaké jsou aktuálně termínové představy? Samozřejmě všechno záleží na tom, jestli budeme úspěšní v žádosti o dotaci, jak půjdou výběrové řízení na zhotovitele projektové dokumentace. Co můžu 100% říct, že to je věc, kterou bude řešit zastupitelstvo v novém volebním období. Nádherné střešní konstrukce a další okouzlující místa právě v klášteře by mohla být přístupná. Na tom všem se právě teď pracuje v Sokolově. Pro MVTV David Petřík.